Čau, já jsem Bravo Stars. Padla mi Shelly. Jej. Padla mi Shelly. Dobrý, padla mi Shelly, jdeme na freeboxy. Bull. Kamu bull. Máme bulla. New Brawler. Tak, no tady mi nic nepadne. Dynad gemu, dobře. Snad bull, Shelly, dobrý. Bull zase gemy. No, tady se budem proklikat to rychleji, ať to máme rychleji za sebou. Colt! Jej, Colt! Dobrý, padl nám Colt. Tak. Jesse. Ne, Jesse. Takže další. 12 gemů. Dobrý. Devatenáct tiketů a 15 gemů. Dobrý. Jesse. Sorry, je to. Takže pokračujeme, další česta, nic nám nepadlo. Další česta, dobrý 16 gemů, dobrý další česta. Další krabka, Jesse, a zatím nic nového padla. Já chci, aby mi padlo něco nového, tady prý pořád ty samý bravoři. Aj, Dyna... Jo, yes, lidi, máme Dynamika. Další krabka, jinak pokud, ale tohle už ne. Takže jdeme dál a já doufám, že nás to už nebude tak otravovat. Dáme si nastavení. Nebo si dáme tady, to je nejlepší. Takže dobrý, tady jenom ten, ale... Dobrý. Kamonita! A 14 gemů. Takže já si myslím, že si můžeme rozbalit Big Box. To vypadne velký kulový. Brok. Jej. Brok. A nepadají nám gemy. Takže... Takže dneska, až dojdeme... Yes. Prvnímu Big Boxu, tak já ukončuji video. Ta Mega Boxu, sorry. Potřebujeme... Ale, takže jdeme na to, já teď si otevřu ještě pár krabek, jej, a jdeme na Megabox, 78, Rosa, ne, padla mi Rosa, 78, pojď, další, Koltias, bůl, a 14 gemů, tak lidi, tohle by bylo všechno, a
Uvidíme se zase příště a čus.